Dobrý den, vítám vás u televizních obrazovek. Právě začínají naše zprávy, pojďme na to. Zájem Čechů a Češek o dovolenou v zahraničí roste a to navzdory neustálým změnám protiepidemických opatření, shodují se cestovní kanceláře. Podle některých dokonce měsíc červen překonal prodej z roku 2019. O dobře naladěné letní sezóně vypovídá i situace na letišti Václava Havla Praha, které má během prázdnin odbavit víc než milion cestujících. V červnu například odbavilo letiště téměř 282 tisíc, což je nárůst o více než 650% oproti loňskému roku. Evropská unie má v oblasti zdravotnictví jen omezené pravomoce. Přesto chce mít k dispozici lepší arzenál v boji proti přeshraničním zdravotním hrozbám. Zdravotnictví sice nadále zůstává výsostnou pravomocí členských států, Evropská unie však chce brzy svoji roli posílit. Brusel by takyž brzy mohl začít dohlížet na zdravotnické kapacity členských států. Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost dostal loni 468 hlášení o kybernetických bezpečnostních incidentech. Přímo pak řešil 99 z nich, což je dvojnásobek proti roku 2017, kdy úřad vznikl. Za nejvýznamnější úřad označil hackerské útoky na fakultní nemocnici Brno a psychiatrickou nemocnici Kosmonosy, ale také napadení e-mailů strategické státní instituce. Sofistikovaný a cílený kyberútok, který by narušil systémy kritické infrastruktury, struktury se však podle úřadu neudálo. Zemědělská společnost Úsovsko, bývalého ministra zemědělství Jiřího Milka z první vlády Andreje Babiše, vydělala za loňský rok 192 milionů korun. Firma patří k největším zemědělským podnikům v Česku. Úsovsko patří k největším vlastníkům půdy v Česku. Převážně na Olomoucku vlastní jen 8 tisíc hektarů. Dohromady s pronajatou půdou pak v roce 2020 obhospodařovalo 14 683 hektarů. Milek řídí firmu Úsovsko už od roku 2006, kdy vedení převzal od svého otce. Kvůli nejistotě opustila během covidu řada lidí pracujících v gastronomii svůj obor. Restauracím teď chybí kvalifikovaní číšníci a kuchaři. Na trhu dnes chybí až 10% personálu, což má samozřejmě vliv na celý provoz. A ani vyhlídky do budoucnosti nejsou nějak růžové. Na učební obory těchto profesí se hlásí čím dál méně zájemců z řad dospívajících dětí. Ekologické organizace napadly výjimky, které umožňují i kácení kůrovcem napadaných stromů v nejcennějších lokalitách Národních přírodních rezervací jeseníků. Podle aktivistů zpráva při řešení kůrovcové kalamity selhává a je vstřícná k zájmu lesníků a těžařů. Navíc tvrdí, že všechna její rozhodnutí jsou v rozporu s metodikou Ministerstva životního prostředí. Vedení zprávy kritiku odmítá a uvádí, že jsou při zásazích vůči kůrovci maximálně zohledněny zájmy přírody. Od nového školního roku začnou v polských školách povinně vychovávat dívky k morální čistotě a cnosti. Ministerstvo své rozhodnutí vysvětluje tím, že Polsko má co dočinění s nebezpečným jevem, který se projevuje duchovní skažeností žen. Ty prý zasáhla pícha, marnivost, egoismus a co hůř, ve jménu svých zájmů bojují proti objektivnímu pořádku v zemi. V některých městech se proti těmto novým předmětům konaly protesty. Globální ceny kávových zrnek rostou. Stojí zatím především katastrofální sucho, které postihlo největšího producenta kávy na světě Brazílii. Hrozí proto, že se to brzy projeví i na spotřebitelských cenách. Potíže ale mají i ostatní producenti kávy. V Kolumbii má spoždění přeprava dodávek kávy z přístavů kvůli protivládním protestům. Větnam se potýká s vyššími náklady na dopravu v důsledku pandemie. V Česku by mohla proto zejména zdražit balená kávová zrna. V samém srdci Brněnské městské části Tuřany bude stát nové zdravotní středisko jako součást polifunkční budovy. Jednopodlažní stavba na Tuřanském náměstí nahradí bývalou pekárnu a poštu. Kromě ordinací lékařů počítá městská část i s dalšími službami, například prodejnou pečeva či květin. Nové budou i inženýrské přípojky a okolní chodníky. Předpokládané náklady na zbudování polifunkčního centra jsou vyčísleny na 82 milionů korun bez DPH. Kuriozní okamžik zaznamenali zákazníci v obchodě s alkoholickými nápoji v indickém městě Mandla. Do se zatoulala opice, která se chopila jedné z lahví s alkoholem, otevřela ji a začala konzumovat. V průběhu jejího úsilí pracovník obchodu nabídl sušenku. Ta ji však vůbec nezajímala a dál popíjela likér. Podle zaměstnanců chodila k obchodu už týden a olizovala prázdné flašky odhozené před ním. Zaměstnanci se nechali slyšet, že přijali opatření, aby se to příště neopakovalo. Další pohoštění už si prý nemohou dovolit. Tak to byly naše zprávy. Pro dnešek se s vámi loučím a těším se brzy na viděnou.